Oskou jsem tím často chodil do rodiny a to byl teda skvělý, teda musím říct, taky skvělý člověk, pan Voska. Si pamatuju, vždycky říkal, Jiříčku, prosím tě, hlavně, když jdeš na jeviště, hlavně se nesrazit s někým, to je důležité. No, papa už to půjde. Hlavně se Jiříčku nesrazit. Zelený, úžasným humorem, byl to skvělý člověk. No a pak si pamatuju, že takový důležitý jeden věm jsem měl, jako co, když jsme u těch herců, který, nebo u pana Bosky, u lidí, kteří mě jako ovlivnili. Zaprvé mě užil třeba Rudolf Hrušínský, to bylo úžasný, 2 roky nás učil, pak ho vyhodili z politických důvodů ze školy, tak to byl taky skvělý, samozřejmě geniální herec a fantastický. On moc jako toho neřekl, on vždycky takhle kouřil, Malborka, koukal na nás, tak jsme vždycky měli chudáci, to samozřejmě hroznou trému před ním, to byl období, kdy natočil nejslavnější filmy Spalovač mrtvol, že jo, Rozmarné léto. A teď vždycky děláme, aby tam dělal nějaký etid, jak imaginárně otvíráme dveře, on koukal a dělal. No tak to bylo teda, až takhle třářičky, že jo, no. A pak mě řekl pár poznámek, že, a do smrti se budu pamatovat, jednou mi řekl, když po nějaký etidě jsem skončil, říkal, nedávejte si pořád ruce do kapes, to byste hrál Brnění. A on byl úžasný, on moc neříkal, jako vždycky běh na jeviště a něco předved, jo. Já bych to měl takhle, to ukázal, samozřejmě fantasticky, že jo. A tak to bylo. No a pak mě učil Vítězslav Jereška, skvělý herec, taky znamenitý, realistický český herec, bezvadnej. A potom mě teda strašně ovlivnilo jedno divadlo v Praze, kam jsem už vlastně při Gimplu chodil a který mě absolutně právě motivovalo pro to být herec a hrát divadlo. A to byl Činoherní klub v té době. To divadlo prostě, to bylo, se stalo pro mě osudový a dokonce já jsem byl takový v podstatě, zase na druhou stranu, jak jsem se někdy exhiboval, tak zase někdy jsem byl strašně takový, samozřejmě jsem se i styděl někdy a já jsem dokázal překonat ten stud, že jsem šel za jedním hercem, který do dneška považuji za jednu z největších českých herců a to je pro mě Josef Sommer a to mě bylo 15 let, si pamatuju, a šel jsem za ním, ne 18 let a šel jsem, jestli by se mi nepodepsal, jo. A to si pamatuju, jak dneska, já jsem sbíral odvahu a teď jsem tak za ním, to bylo poslední představení, co hráli v červnu a on tam jako tak stál a pak jsem říkal, dobrý den, pane Sommer, můžete si mi podepsat? A říkal, jistě, můžu strašně jako slušný, jo. A říkal, ten podepsal. Teď jsem se ho ptal, jo, víte, já vás mám za strašně obdivovat, ten pan Sommer tohle vůbec nemá rád, říkal, jo, takový, a teď jsem říkal, já jsem byl ještě jak drzý, nejenom mi napadlo, víte, my máme takový divadelní soubor, v lidové škole umění a my hrajeme taky trošku divadlo a já bych vás, jestli byste k nám nepřišel na večeři, no teďka já jsem... Teď si představte, že on říkal, a on opravdu jenom takhle říkal, no my ještě zkoušíme, už tak skončíme sezonu, to bylo půlce června, no a kdyby, no já to byl ten kousek na Vinohradek u divadla, já bych třeba pro vás někdy přišel, jestli byste, nevím, jestli vám, a on začal koukal, říkal, no tak jo, no já úplně jsem říkal, a kdyby to bylo, tak si představte, že opravdu jsme se domluvili na tom termínu, skutečně já, to byla červnový krás, do dneška si ten pamatuju, to bylo červnu 68, já jsem pro něj přišel před Činoherní klub, on tam opravdu přišel a šli jsme k nám do bytu, na Vinohrady, jo, do Bělehradské ulice. Teďka, teď jsem ještě doma řekl, přijde k nám jeden z největších českých herců, matka říká, kdo to je, a jak jsem řekl, říkám, Sommer, matka říká, a co hrál? A já jsem říkal, no třeba hrál Hubičku, ocestovaný vlacík, protože obojí děda byl přednosa stanice a to otci se hrozně líbil, říkal, jo, tak ten jo, to je výborný jadec. No a teď přišel Hubička, že teda. Teďka matka si pozvala paní kamarádku svou, která dělala chlebíčky, ještě jí pomáhala, jo, teďka. No a teď to začalo, matka byla jeho Češka, takže strašně pohostina, ty to neří byly nějaký bifteky potom, no prostě. No a musím říct, že nejdřív to bylo takový jako trošku jako je kožený, než jako jsme se navzájem. Teď jsme, my byli takový drzovní, že jsme ještě natočili na Sonet Duo, to byla hra od Pintera narozeniny a on to tam Činoherní klubu hrál a my jsme já s Janou Žanuševou, s kterou jsem chodil do divadelního kroužku, jsme natočili takový dialog z té hry a jako já jsem hrál jako jeho a ještě Jarka Hanušová hrála Jizu Třebickou a my jsme mu to ještě pustili u nás doma, jo. Teď jsme mu to, on asi 20 minut poslouchal, moc se smál, teda moc se bavil, jo. Ale pak z toho vzniklo opravdu skutečně velice krásný večer, kdy on vzpomínal, jak se vůbec dostal on na jamu a tak. A já jsem říkal, já právě letos jdu na Damu, jsem říkal. No a tak jsme tak jako byl to, a řekli jsme si, že se takhle každý rok sejdeme a teda musím říct, že jsme se sešli ne třeba na ten termín, ale od té doby vlastně můžu říct, že jsme s panem Sommerem kamarádi a je to takový můj herecký, veliký herecký guru a do dneška si na ten den strašně vzpomínám. Questa quella la persona che dal tredintore no ritorno mi vedo del mio cuore l'inferno non cedo né riatona altra realtà la costore alla vince il padono di che ho fatto fiora la vita così questo mi torna verrete forse un'altra doman lo sarà yeah forse un'altra doman lo sarà yeah grazie